Takže čau lidi, dneska si uděláme rozbor na nový trailer, na konkrétně Japadouch 4, který nedávno vyšel. Budou to moje první zážitky, takže jestli jste to ještě neviděli, tak já si to podívám na to s váma poprvé a asi můžeme jít na to. Předem budu rád ještě, když dáte like, odběr a ještě když tak sdílení. A my můžeme jít rovnou na to asi. Stopa, stopa. Nazdárek ve spolek. Jak je? Tak momentík. 3 holčičky, 1 manželka, něco mi tu chybí. Tenhle ten? Můj synátor. A já jsem tvůj milovaný táta. No tak řekni to, táta, táta. To víš, že tě má rád. Vidíš, jak se na tebe láskyplně mračí. A mile se odtahuje. Víš, že jo, Gru juniore? Ty do mě šát! Gru, musíme si promluvit. Vaše rodina je v ohrožení. Cože? Maxim Lemal uprchl z vězení. A teď si ti pomstím, Gru. Musíme vás přestěhovat. Je to prodejní auta! Tady je to boží! Olala! Luka! Pokaždé, když něco kradete, musíte si uvědomovat hrozící nebezpečí. Uspávací injekce! Co? Kamirátu! Guardati del burrito! Hustý! Fajariny boss! Takže viděli jsme trailer na nový film, teda Japadouch 4, který přijde do kin, ale podle mě, jak můžete i vidět, tak moc se toho tam děje, takže nevím, jestli to stihne uzavřít všechny ty dějové linky, co tam jsou. A taky mě strašně překvapuje, jak v podstatě za několik desítek let prostě tady ty 3 holky vůbec nezestárly oni o 5 let, třeba furt vypadají stejně, to mě dost překvapuje. Další věc, co mě tak mrzí, že tam není, tak že tam není Drew a jeho mimoni, protože to se mě docela bych chtěl i vidět zase. To mě mrzí dost, že tam nejsou. A viděli jsme tady v tomhle traileru i, že v podstatě Gru bude mít asi i nové dítě, jako přírůstek, tak to je dost tež zajímavé. A jinak nám to přivádí nové postavy. Maxim Lemal Konkrétně tady tyhle nové postavy, což je zajímavé. uprchl z vězení. A teď si ti pomstím, Gru. Musíme vás přestěhovat. Ale jestli to stihne právě uzavřít všechny ty dějové linky, tak to by bylo dobré, protože takhle jsou tam noví zaporáci, ale doufejme, že se to nějak ještě, že nás třeba překvapí ten film a že dostaneme ještě něco, co jsme kvůli tomu šli do toho kina. Protože si myslím, že takhle ten trailer o sobě moc lidí nenaláká, když tam jenom podle mě už to je moc ohradné, jako když dal tam sice nové postavy a nové zaporáky, ale už to pro ty lidi nemusí být takové
takové nové, už tak, jak to když bylo na začátku třeba, jasně, poprvé vždycky je to nejlepší, ale tady už, aby to nebylo něco jako rychle a zběsile franšíze, jestli víte, co myslím. Prostě nekončící příběh nesmyslných zvratů a furt, aby se to točilo dokola, to bych rozhodně nechtěl a zatím traileru dávám tak 6 z 10, fakt víc ne teďkom, když nevíme více informací. A já bych řekl, že tohle je asi všechno, tak budu rád za like, odběr a sdílení. A když tak do komentářů napište, co byste chtěli jako další video. A nashledanou.